I když se budete snažit sebe víc, nevyhrajete. Protože my nedopustíme, abyste prošli do dalšího kola poháru. Jednoduše vám nabízíme příměří. Příměří? To bude asi trochu problém. Tady se nechováme jako na Kypru, abychom se vzdali před bojem. A taky plno mých spoluhráčů a fanoušků, kteří ví, Že jsme v tom společně. Taky, že v tom jsme. Všichni společně. Promysli si své rozhodnutí pořádně. Mohlo by to být naposled. Blázen. Ty jsi blázen. Vzdát se bez boje? Myslel jsi, že se vzdáme bez boje? Dovolil jsi vzniknout vyjednávat neohlášeně na naše území? Zesměšuješ mé lidi. Tohle ti tady u nás jen tak neprojde. Zvolil jsem si už dávno, Kypřané. Možná už ti to dochází. To je zrada. Chtěl jsem příměří. Příměří? tohle je Dukla!